Nezdar. Pod minulým videem se nám rozvinula taková pěkná diskuze o tom, jak počítat návratnost investice do fotovoltaiky. A já jsem si uvědomil, že tam jako panují takový nějaký jako trošičku mýty o tom, jak se to má dělat. A já neumím říct, jak se to má dělat, ale umím popsat, jak to dělám já. A jestli vám to bude dávat smysl, to je na vás. No a já jsem si jako modelový příklad vzal natápění boileru, protože to je jediný, čemu jak tak rozumím. A vzal jsem si takovou středně skromnou rodinu. My tady spotřebujeme necelých 5 kWh v průměru každý den. Tak já jsem si řekl, že to bude teda 6 kWh každý den, aby ta rodina zase nebyla tak moc jako škrťácká, jako jsem já. A těch 6 kWh každý den bych rád pokryl solárama, jo? A chtěl jsem spočítat, za jak dlouho se mi ta investice vrátí a kolik peněz budu mít za dlouhou dobu. Protože jeden z těch mýtů je, že ať si tam dám panelů, kolik si tam dám, tak se mi to vždycky vyplatí, protože se mi ta investice vrátí, jelikož budu mít prostě i v hnusném počasí pořád dost elektriky. A ono to má určitý limity, ale... A já se ty limity snažím tady v tomhle tom videu najít a začnu teda prvním obrázkem, jo. Já jsem začal s modelovým příkladem 1 kW peak a ten 1 kW peak jsem si našel přes ten svůj oblíbený portál. A samozřejmě tohle je přibližný výpočet, ale myslím si, že bude jako dobře demonstrativní a nebude daleko od reality. Vzal jsem si tabulku každý měsíc, kolik mi to vyrobí elektriky průměrně a zastrpoval jsem to na těch 180. Protože jestliže já vyrobím té elektriky potenciálně víc než 180 kWh každý měsíc, tak je teoreticky nemám kam dávat. V případě, že mám 1 kW peak, tak se na těch 180 kWh nedostanu ani v červenci, ani v květnu, prostě nikdy. Skoro si to pokryju, tu měsíční spotřebu, ale ne úplně. To je teďka situace, ve které jsem já. Jednou za čas mi to nestačí, musím vzít elektriku ze sítě. Když dám 1,5 kW píku, tak je pokryto 100% 5 měsíců. Když dám 2 kW píky, tak už je pokrytých 100% 7 měsíců. Když dám 3 kW píky, tak už je pokrytých měsíců 9. Když dám 4 kW píky, tak už je pokrytých měsíců 10. A když dám 5 kW píků, tak statisticky bych měl kompletně pokryt spotřebu tepla v boileru. A to by si člověk řekl, jo, tak to je ideální, tam ušetřím nejvíc peněz. No, tak je to právě není pravda. A proč to není pravda? Pravda to není proto, že já tím, že mám takhle převýkonovaný ty panely, tak já z nich nevyužiju z nich veškerou energii, kterou by vyrobit mohli. Jasně, pokud to teplo někam odkládám, já teda nevím, kam si chcete v létě odkládat přebytečný teplo, jo, mě k prdu. Ale dobře, dá se s tím asi něco udělat, ale já teďka počítám s modelovým příkladem, že s tím nic nedělám. A teď mě by teoreticky těch 5 kW píků mělo vyrobit 5 MWh ročně, ale já z nich využiju jenom 2. Počítám s tím, že mě kWh stojí 7 korun, jo? S touhle s tou hodnotou budu počítat po většinu tohohle videa. Jestliže mě kWh stojí 7 korun, tak já s 1 kW píkem za 8000 elektriku vyrobím a za 7000 musím elektriku nakoupit. Musím nakoupit 1 MWh za ten rok. U 1,5 už je to lepší, tam vyrobím za 11000, u 3 kWh vyrobím za 14000 a pak už to nestoupá. No a nestoupá to proč? Nestoupá to proto, že já už víc energie nepotřebuju. Ten nákup energie ze sítě začne být malej. Já prostě najednou nakupuju 20% energie ze sítě, nebo ještě míň, jo, 7%, nebo něco takového. A já když přesáhnu 3 kW píky, tak to využití těch panelů najednou začne být jako docela mizerný. A já jsem zkusil udělat jednu věc. Zkusil jsem porovnat náklady na instalaci a návratnost investice. Teď proč počítám návratnost investice? Já ať si koupím nový panely, nebo ať si koupím starý panely, tak mě vždycky stojí nějaký peníze. Já počítám, že fixní náklady k tomu mám asi 2000 korun, což je tak nová spirála do boileru a nějaká jednoduchá elektronika, takový způsob, jak já to normálně tady mám. Žádný vynálezy, žádný prostě drahý součástky, všechno co nejlevnější. Jo?
jedem na co největší návratnost té investice. A teď ty panely, když je koupím nový a koupím je za dobrý peníze, tak je koupím tak kolem 10 korun za wattpeak, to znamená 400 wattový panel stojí třeba 4 tisíce. Jo? Je to přibližná hodnota, ale bereme jako, že to je hodnota, kdy jsem udělal asi dobrý kup. Pokud si koupím panely starý, jakože hodně starý, to, co mám já, tak mě stály kousíček přes korunu za wattpeak. Jenže k tomu potřebuje člověk ještě montážní materiál, který u těch nových panelů je zlomek ceny, ale u těch starých superlevných panelů už je vidět, takže já počítám s 2 korunama za wattpeak. Já myslím, že to je docela fér. Tak a teďka, když si koupím ten wattpeak, tak mě v nových panelech vyjde na 12 000, ve starých panelech mě vyjde na 4 000. A já tu návratnost počítám tak, že vemu vyrobenou energii a tu vyrobenou energii z těch panelů vynásobím tou cenou ty energie nakupovaný. To znamená, já dokavať se mi ta investice nezaplatí celá, tak počítám cenu energie stejnou jako nákupní. A dělám to z jednoho prostého důvodu, protože i když si koupím nový panely a třeba jsou levný, anebo si koupím starý panely, tak já nevím, jak dlouho mi vydržej. Já můžu mít nějaký předpokládanou dobu životnosti a můžu si tu cenu těch panelů rozpustit do té životnosti a řeknu, jo, já vyrábím elektriku za 2 koruny za kWh, ale ona od distributora stojí 7. A já to takhle nechci, protože já vlastně předem nevím, kolik mi ty panely vydržej. Ale za to vím, kolik jsem do toho dal peněz a za to vím, když spočítám návratnost, od kdy mám tu energii z těch panelů zadarmo nebo téměř zadarmo. A to je za tu dobu, kdy oni mi vyrobějí tolik elektriky, aby v nákupních cenách elektriky zvenku zaplatili tu investici. Já teda ukážu nejdřív, jak mi to vychází s novejma panelama, protože to je věc, kterou může člověk udělat kdykoliv. Nemusím čekat na žádný kšeft, chci si to pořídit. Teď koupím si nový panely, 10 korun za wattpeak na Zdarbazar. Tohle je bilance, když nakupuju za 10 korun wattpeak a mám to rozdělený po letech a na té tabulce červený čísla je, kdy jsem v mínusu, to znamená, kdy mi v tom ještě leží nějaký peníze. Černý čísla jsou, kdy už mám zaplacený panely a ty peníze získávám. Po 3 letech jsem s 5 kWpíkama pořád ještě v mínusu. 3 a 4 roky pořád je nejvýhodnější 1,5 kWh. A teďka, když se podívám na takovej první milník, a to je, jak jsem na tom po 5 letech. Po 5 letech jsem nejvíc peněz vydělal s 2 kWh. 41 000 korun, který jsem nemusel zaplatit za elektriku. Už mám dávno zaplacenou instalaci a už jsem 40 000 v zisku. Paráda. U 1,5 kWh jsem 39, u 3 kWh jsem 38, to je furt jako podobný. A u 5 kWh jsem v plusu 23 tisíc. Zatímco 1 kWh mi po 5 letech udělal 28 tisíc, skoro 29, jo? Takže když tady počítám to, že mi teda ty panely vydrží 20 let, tak asi má relativně smysl použít 4 kWh, ale nemá velký smysl tam dát 5 kWh. A když se podívám na rozdíly těch peněz po 15 letech, tak mezi 3 kWh a 4 kWh 179 versus 182 tisíc, to je tak minimální rozdíl, že vlastně nevím, proč by si jako člověk měl zasírat střechu prostě kWh navíc. Jo. Ale je to každýho věc. Každopádně u těch nových panelů se rozhodně vyplatí dávat velký pozor na to, jestli ty panely jsou dobře využitý. A tehle ten výpočet si člověk může klidně udělat modelově. Hele, jestli budete někdo chtít, tak já vám prostě pošlete mi mail a já vám klidně pošlu, jo, ten Excel, protože to je fakt jednoduchý výpočet. Ale myslím si, že dobře orientační. Teď se podíváme na starý panely. Starý panely, tam ta návratnost je samozřejmě úplně super skvělá. Je vidět, že se vyplatí s tím výkonem jít trošičku do plusu. Ale zase je potřeba si říct, že ty starý panely nemusí vydržet 20 let. Když si to vemu po těch 10 letech, kdy teda bych ty panely asi chtěl třeba vyhodit, protože už jsou moc starý, tak já mám 5 kWh 139 000, 4 kWh 139 000, 3 kWh
132 tisíc, 132,5. 2 kW píky 120 tisíc v plusu, 1,5 kW píku 108 tisíc v plusu a 1 kW pík 77 tisíc v plusu po 10 letech. To znamená, že rozdíl mezi 5 kW píkama a 2 kW píkama je po 10 letech ani ne 20 tisíc korun. A samozřejmě já 1 kW pík využiju 100%, takže tam ta návratnost je nejrychlejší. 1,5-2 kW píky využiju téměř 100%, ta návratnost je tam taky skvělá, zhodnocení investic skvělý. Pak už mi to zhodnocení pomalu klesá, ale ten výdělek mi reálně začne klesat až mezi 4 a 5 kW píkama, ale jako nejsou to velký rozdíly, jo, takže člověk si tam může dát, co chce. Tak a teďka se dostanu k jedné věci. Co se stane, když do tohohle z toho výpočtu začnu započítávat i cenu energie, kterou jsem koupil? Když do toho začnu započítávat cenu energie, kterou jsem koupil mimo ty soláry, tak najednou mi vyjde, že pokud bych měl půl kilowatt hodiny, ta půl kilowatt hodina by mi teda stala 3000 korun v těch starých panelech. A pokud bych a vyrobí mi méně elektriky, než nakoupím ze sítě. A ve chvíli, kdy vyrobím méně elektriky, než nakoupím ze sítě, tak mě ten zisk nikdy nepřijde. Prostě to bude pořád klesat ta hodnota do mínusu. A je to pěkně vidět na 1 kWh, kterou já když přehodím na ten chybný výpočet, dám si tam teda 10 korun za watt peak, protože tam je to vidět nejlíp, tak já u 2, 3, 4 a 5 kW, když mám ten chybný výpočet a porovnám ho s tím správným výpočtem, tak ty rozdíly nejsou velký a vlastně jako nepřijdu na to, jestli je něco špatně. A když to zkusím spočítat pro 1 kW peak, tak ta návratnost je teoreticky, já nevím, asi 11 let, což je nesmysl, protože ta návratnost se nezmění tím, že nakupuju víc energie ze sítě. Protože to teplo v boileru mě stojí nějaký peníze, OK, to mě samozřejmě stojí víc, ale já, ta návratnost těch solárů přece není o tom, kolik tepla jsem měl v boileru, ale ta je o tom, jestli jsem využil ty panely na 100%. A já ty panely přece využívám na 100%. Tak nemůžu mít matematicky, aby mě vycházela návratnost 12 let nebo 11 let. To jako nemůže fungovat. Takže tohle to si prostě musíme škrtnout. Z jednoho prostého důvodu. Protože to matematicky nefunguje. Tohle to je fyzika. Já vemu panely, ty panely mi vyrobí nějakou elektriku a já ji buď využiju nebo nevyužiju. A když ji nevyužiju, tak se mi ty panely nezaplatí. A to je všechno. Takhle jednoduchý to je. Tak, no. A nakonec tohohle videa mám ještě jeden takový vtípek, jo? Co by se stalo, kdyby v průběhu té návratnosti klesla cena elektriky? A já jsem si vzal druhý modelový příklad, jak to bylo před krizí. A když kWh stojí 4,50, tak najednou ty návratnosti se všechny musí přepočítat. Najednou ty nákupy jsou levnější, výroba je levnější, kWh jsou furt stejný, ale koruny jsou jinak, jo? A u starých panelů je to pořád docela OK. A v podstatě nic moc se v tom nezmění. A u těch nových panelů se ukáže, že koupit panely a nevyužívat je, když kWh stojí 4,50, je pěkná blbost. Protože ani po 15 letech 4 kW píky a 5 kW píků nepřinesou víc peněz než 3 kW píky. Takže potom, když používám nový panely, tak si musím dávat pozor, jaká je předpokládaná cena energií, protože se mi může stát, že se mi to za životnost možná ani nevyplatí. A touto pozitivní zprávou končím dnešní matematické video. Takže čau příště.